Dobrý den. Jsme žáci z základní školy mládí. Marek. David. A Aneta. Chceme vám představit náš nárok na lanovou pyramidu. Rádi bychom ji umístili ve veřejně přístupném sportovním areálu kousek od hřiště. Nechceme ji jen pro sebe, ale taky pro širokou veřejnost, která ji bude využívat o odpoledních hodinách. Bude tak využívána po celý den. Školou, družinou a doufáme, že i vámi. Na hřiště nyní chodí hlavně kluci hrát fotbal, ale rádi bychom sem pozvali i rodiče s dětmi. Pyramida je navržena pro děti od 4 let. Kolem pyramidy budou umístěny i lavičky, takže vznikne krásný kontakt pro relax. Podpořte prosím náš návrh svými hlasy. Děkujeme!